Automotorový byl pořád pro, řekněme, všeobecný motorismus. Že by potom v televizi toužili, to se říct nedá. Kdo vás zval na testy aut třeba? Dneska to auto ještě ani není hotové a už je na internetu. Kdy ty jsi nějak se poprvé dostal k motoristickému sportu? Začaly ty VRCčka a to byla nádherná doba. A to nebylo samozřejmě jenom na Barumce. Bylo to bezvadný, ale to už se taky nikdy nevrátíš. Jak se rally změnila od té doby? Proto říkám, že to není rally, to je rally sprint. Přes 70 startů, skoro 80 startů. Den, noc, den a takhle se to opakovalo třikrát. Bylo to trošku třeba vřelejší a měli třeba ty lidi větší snahu si pomoct než dneska? Co si budem povídat, automobilový sport je pro bohatý. Co říkáš na to, jak dlouhou dobu dokážou být takhle jako na špici? Ale jsou věci, na které teda hrdí být můžem, že jo? To je zrovna, a jedna z nich je ta Škodovka určitě.